Děkuji, já jsem se přes ty technické konečně dostal ke slovu. Proč máme 3 uvolněné zastupitele? Ta odpověď je, těch odpovědí je několik, ale hlavní je, že magistrát hlavního města Prahy chystá velké stavební projekty na Jižním městě. Výstavba a development je poměrně kontroverzní téma na místním zastupitelstvu. A my potřebujeme, aby se tomu věnovalo prostě více lidí. To je celkem jednoduchá odpověď na tu vaši otázku. Děkuji. Děkuji, paní Zdeňková. Zdeňková, HPP 11. Já teďka jsem malinko v šoku, protože ta odpověď mě teda úplně uzemnila. Co to prosím znamená, že development potřebuje hodně práce, tudíž pan Sedek bude neuvolněný místostarosta, aby mohl zároveň být zastupitelem na magistrátu a proto se tomu bude věnovat více lidí, tak to je opravdu pecka. Jestli já bych ráda hlasovala, aby panu Ruškovi bylo uděleno slovo ještě jednou, aby nám tohleto snad buď zopakoval nebo vysvětlil, protože to je teda perla, to ještě není ani radní. Tak úplně jsem zapomněla, co jsem teď hodně v tom svém příspěvku chtěla říct, tak prosím, pane Duško, ještě nám to jednou vysvětlete. Pan Duška, když bude chtít, tak se přihlásí. Pan Vašíček má technickou. Pan Vašíček, SPD. Ještě bych poprosil technicky, jestli by pan Duško mohl zopakovat, jestli opravdu ty 3 uvolněné posty zastupitelů jsou kvůli developmentu nebo je zástavby Jižního města. Není to úplně technická. Znovu odpakuji, je to věc pana Dušky, jestli bude chtít odpovědět, on se přihlásí.